Teď uvidíme, jestli ty zákony fyziky pak fungujou. A jo. Koukal ten architekt Paralek Potvora udělal hrozně podobnou tu halu v Brně taky. No, dělal. A jedno brdo jsem říkal. To byla hrozná práce. Já to vím, my jsme tam dělali vevnitř ty oranžové věci, no. Takže jako... Měl představu, že tam budou zasklený vitríny, prosvětlení. A říká, ale do oblouku. A říkám, prosím vás, jste se zblázni, nebo... Bude z plexy, dejme tomu, ale budeme to udělat za sklo. Jak uděláte za sklo do oblouku? Jenom s těma skalama, to bylo. No. Vidíš, tady máme dráhu jak na dlani. Zas to tady, no. Není to paráda? Vůbec na dlani? Ani náhodou. Já z toho nic nemám, když to filmuju. A máš dost nabito? Stačí sem tam nějaká fotka,